Ještě jednou. Tý skály. Párky. Co je tady? Kdy máš pět pískovcový skály? Dole. Ježišmarja. Bude. Honzo, ty, Lucko, ty to natáčíš? Na to si kus? Sakra. Jsme tady, jsme hvězdy největší, jo. A teď jdeme udělat styk. Odstupte, pane Rejžo, Rejžo, prosím tě odstup, Rejžo. Ježiš. Ty jde na věci.